redakci KH Filmy News. Dnes vás provedeme slavnostmi malínského křenu. Jak jsi o téhle akci dozvěděl, Wendy? Tak dozvěděl jsem se to z Facebooku a z plakátů. Všiml jsem si na plakátech, že tam budou různé ochutnávky, dobrot a také s křenem a jitrnice a jelita a tyhle ty věci, a to já můžu. Tak proto jsem tady a krom toho jsem si koupil i křen, protože křen je prý velice zdravý. Máš plánu podpořit ještě nějaké další místní obchodníky? No určitě, viděl jsem, že tam mají hezký svíčky, tak už se blíží Vánoce, advent, tak jsem si tam jednu vyhlídl v barvě modré, protože se mi to hodí doma k dekoracím do obyváku. No ale se svíčkou si moc neporadím tady, viděl jsem tamhle někde jitrnice a jelita a to si myslím, že s tím křenem bude úplně úžasný. A ten křen totiž je hlavně, co jsem se doslechl, zdravý a prý je to, může si to říct, prý je to dobrý na potenci. Tak s tím my problém nemáme. Dobře, tak a jinak svíčky a tyhle ty věci, a tak si tady taky něco vyberte určitě. Akce byla zahájena křestem knihy Vaříme z malínského křenu a bude ukončena až v pozdních nočních hodinách tancovačkou a vepřovými hody. Kdyby po druhé světové válce nepřišla kolektivizace zemědělství, pravděpodobně bychom sklenice s malínským křenem kupovali v obchodech dodnes. Že jste o malínském křenu ještě nic neslyšeli? Nevadí. Více informací se o něm můžete dozvědět na nově postavené informační tabuli tady na Křenovce. K přispění popularity malínského křenu také slouží dnes pořádaná akce, která doufejme bude probíhat i v dalších letech. Tak, takhle opravdu ne. Malínský křen se okopával speciální motykou, která měla velikost zhruba polovičního krumpáče a práce to byla velmi fyzicky náročná. Nesměla se poškodit takzvaná matka křenu, která rostla 4 až 5 let a musela být v zemi, aby mohla dalších 40 let produkovat nové křenovky. Pane starosto, co si myslíte o dnešní akci? Já jsem rád, že malíňáci začali propagovat a znovu pěstovat křen, a že tady vlastně vytvořili nebo uspořádali takovouhle akci a doufám, že ta akce bude každý rok, bude tady víc a víc lidí, víc a víc stánků a bude se pěstovat víc a víc toho křene, který je teda úžasný a chutná nejenom ke klobáse, ale třeba i v omáčce. A takhle to vypadá, když si vám přisedne křen a kření se. Tak jo, tak můžem. Tak ještě jednou, dejte like. Odběr a sdílejte naše video.